Tak já jsem tatínek. No ale je to tak. Já si nepamatuju, že bych přemýšlela nad něčím jiným, než nad zpěvem, upřímně. No. Prostě od malička jsem si zatím šla a... Tak já jsem celý dlouhý leta taky nepřemýšlel o ničem jiným, než o zpěvu. No, vidíte. A všichni mě říkali, že to je jediný, o čem bych neměl přemýšlet. A dobře to dopadlo, ne? Dopadlo to dobře, protože všude mě poznali mezi třeba 30 lidma zpívajícíma. Došel až ke mně a řekl, ty jdi domů. No. Mě domů neposlali, takže jsem šla dál. Ale tak vy to máte trošku zprostředkovanější, že to není jako... Já to mám takový komplikovanější, bych řekla, jo. Protože mě toho baví tolik, že se nedokážu věnovat jedné věci najednou, takže se tak nějak motám v kruzích a pořád nevím, co mě vlastně baví, takže proto jsem šla na něco, co je univerzální, jako studovat, ale vlastně mě to tolik. No a na druhou stranu ona by mohla případně pak spravovat i jaksi tatínka. No, ne, tady jde o to, že ona jediná na rozdíl od zbytku rodiny kloubí prachy a umění, že jo? Management, tam je jediná šance, že by se o nás mohla jednou postarat. No a to znamená, že ona musí být trošku taková racionální dcera, ne? No, pokud zrovna nekoukám na Harryho Pottera nebo Spidermana, tak asi. Ne, ale myslím, že ta ekonomie a to řízení vyžaduje takový racionálnější pohled, než když člověk se věnuje jenom kumštu. Hmm. Ale vy přitom taky se věnujete kumštu, ne? Jo, mě baví všechno možný, hudba prostě. No, ale tak vy nám tady na konci, jak vím, taky zaspíváte a vy doprovázíte sestru, že jo? No. No, takže máte tam tu dispozici taky. No tak musíte hledat partnerství u partnerky vaší, od toho člověk, jak si v tom partnerství je, že vy dva si to můžete s manželkou potom vypovídat. No, co si pište, že? Co, jak si prožíváte. A druhá věc je, ono dneska, ale je to jako celkem jinak, protože děvčata se seznámí na nějaký síti, se dá předpokládat, že jo? Nemám to ráda, ale to je hodně možností. Je to standard, ne? No. Instač nebo Instač, ne? Napíšou do TikTok, DMka. Tinder. Do čeho? DM. DM. DM, jo. No, to je na tom Instagramu. To aha, je já myslím, že to je drogerie. Tam se taky dá seznámit třeba, mm-hmm. No. Zas tam je výhoda, že tam táta nedorazí, že jo? Že tam to nenajde vlastně, tu komunikaci. Nebo... Já si jíždím Instač. Jo. No ale ne můj, svůj si. Jako... Svůj ne. No ne, tak dneska je to jaksi už standard, že ty lidi se seznamují takhle, tak ty rodiče proto musí mít pochopení. A na druhou stranu, no a vy jste teď čerstvě po premiéře, Václave, že? Ano, včera pár hodin, ještě jsem se nepřevtělil. A vyhrajete na Kampě s kolegou Kotkem, že jo? S Kotkem se, s Vojtou se střídáme v roli velikána Jana Wericha, uh-huh. Je teda drzost převeliká, ale... Je to tak hezky strávený čas společný, nechci zbytečně být patetický, ale víte sám, jak někdy je složitý, já jsem sedět kalek, jak je někdy složitý, když se vyladí soubor jenom pro to jedno představení, když si ty lidi nesednou a to bývá prostě alfa omega. No to je pravda, to je ve hvězdách. No, a tady já to nemám rád, když se mluví o té dobré partě a tak to říkají v podstatě všichni o všem, ale věřte mi, že to myslím upřímně, že tady se to sedlo prostě ohromně. Jo. A byla to prostě hezká práce. No tak to je strašně důležitý. A druhá věc je, no tak my k tomu máme takový posvátný vztah, zejména my, co jsme jaksi zažili vás a Jana Wericha aktivním jaksi ještě. Vy jste ho zažil jako malej, ne? Jako kluk, no ale no. V podstatě já jsem tam byl jenom jako takový doprovod mýho táty, který tam pracoval a mě nechávali úplně v jiných částech toho. No a dneska tam hrajete tam, co ne, jste... Ne, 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 to je Werichova vila, o čem se bavíme. Ta je zrekonstruovaná, no, je pravda, ale my to hrajeme kousek dál v Sebových Mlýnech, Muzeum Kampa. Ale vzdušnou čarou 100 metrů. Takže chodí se na nás dívat. V noci nepřišel strašit Jan Werich, jak jsem se bál. A byla tam i řada lidí, kteří ho znali dobře. Byl tam Jiří Suchý například. Mm-hmm. Byla tam Jitka Molavcová, Jiřina Bohdalová, Zdeněk Svirák. A byli spokojení a nikdo nás nebyl po představení, tak snad jsme v ostudu tomu odkazu nejen teda Wericha, ale samozřejmě celého Osvobozeného divadla neudělali. No. Pane Skupa, povolte mi to. No ne, tak ono pobavit vlastní děti je opravdu těžký, skoro nemožný. A oni bývají kritických rodičů, zejména v pubertě, že jo. No a tak teďko už je to lepší a bude se to ještě zlepšovat.
Vlastně taky obě dcery k tomu inklinujou. No a jak tyhle ty moderní výdobytky, takový ty, jak si počítáte ty kroky a spánek, děláte to všechno? Vůbec. Ne? My chodíme spát ve 3-4 ráno. Vy chodíte ve 3-4 ráno, no, to je sympatický. No, proto jsem trošku unavená, jo. ale tak jako jen ta strava, jinak stravej životní styl, tak... Někdy ne, tak cvičím. Znáte to, jak to je, že si to dneska všichni měří na mobile. Já bych se z toho zbláznila upřímně, jo, to bych nedala. A vy si měříte kroky? Nebo já ne. No. Tak já žádný nedělám. No tak... právě proto jsem se chtěl zeptat. Mě to nemá co měřit, ale jako všim jsem si, že lidi si to sdělujou. Vážně. A to jste nezažil? Já, jo? Že bych se setkal s kamarádem u piva, řekl mu, dneska mám 12 000 kroků? No já to nezažil, ale vedle mě říká, dneska člověče 4 000 kroků. A pak jsem zažil, že se dohadovali, jak je dlouhý ten krok, kolik kilometrů nachodil. A druhý mu říkal, že měl hrozný poryvy ve spánku, že se ráno díval na graf. A že měl kolem 3. v noci krizi. Ale on to nevěděl, tomu píše ten mobil, tak proto já se tak s respektem ptám mladých lidí, protože oni si vyfotí jídlo, on jim to hned ukáže, kolik je to kalorií, hned to dají na Facebook, tam všichni bomblej nebo na Instač, wow. To nejez, bacha, to je nebezpečný. To. No pak je další věc, předělávky, že jo. Z čeho na co? No, jo, vylepšovačky. No, to u nás nefrčí zatím. Tak asi nikdy teda doufám. Ne. Nebo jestli myslíte nějaký filtry, nebo co? A to jste takový konzervativní. Ne, jsou mladý. No ne, ale pozor, dneska ty kluci si, jako, vy si budete vás ale pamatovat, když si chlapi tunili auta, ne? No je. No. Já. V monterkách, o víkendu, pod aut. Vy jste taky byl tenhle. Bužírka, barevná. No. Tak si tuněj holky dneska. Kluci si tuněj holky? No. Pane bože, no tak je to s náma nějaký špatný, ale. Koupí novej zadek. Prsa ve slevě. Pusu. No ne. A on říká, jestli se s ní rozejdu, mě to stálo 100 litrů. A hlavně takový dárky se blbě vrací, že? Blbě, no. A nejhorší je, že za bukem stojí nějaký, co čeká, že bude dodělaná. Řekne. Počkám si, až jí udělá ještě pusu a pak... Ne, tak proto se na to takhle mladých lidí ptám, protože to jsou, jako oni vám řeknou, že to je standard. Já vůbec netušil tyhle věci. Holky, tohle neposlouchejte, co říká pan Kraus. Tak my to víme, ale my nic nemáme, takže. A vy toho máte dost, naštěstí. Ne, já myslím teď ty úpravy. Takhle, a má tatínek nějaký nedostatek podle vás takovej, dámy? Jako, teď nevím, jestli furt vzhledově nebo... Jakýkoliv. jste je strčil na tenkej let. Něco jako, co byste mu malinko opravili. Malinko, nemyslím nic zásadního. No tak holky, upřímně hezky, tak pojďte. Teď se bojím, odpovědět. Tak... Bojím, ale například. Já nevím, tak třeba někdy je táta trochu cholerik. No, tak to chápu. Ale to on ví. Ne, to my mu to říkáme. To nemá smysl mi to říkat. No. Ale zase vy nevíte, holky, že si tím tatínek udržuje zdraví. No, tak. Protože to víte, ne? Vy taky přeci sledujete různý ty trendy a tak. Lékařská věda dospěla k názoru, že právě takový ten způsob té ventilace vnitřní, toho napětí, toho emočního přetlaku, když vám občas v tom komíně ty saze bafnou pořádně pěkně a teď to vyletí ven, tak je to daleko zdravější než ty emoce. Držeš sobě. Ne, tak já to taky pouštím intenzivně. No. Jo. Takhle, léčím se často stejnou metodou. No dobře, tak vy byste trošku, kdyby byl klidnější, ale to je pravda, to tak už člověk má v sobě a vy máte nějakou připomínku, co byste? Mě napadlo úplně to stejný, protože ta tátová ventilace a vlastně přijímáme potom my, že jo? Jo. Protože nejenom mám nervy z toho, jak když křičí, ale tak i já si někdy zakřičím. Jo, pak vypustím já, tak potom je to na sobě. Vaninko, musím to říct, ale ty máš to neštěstí, že ty seš tak jako vzorně odrazem mý povahy, takže budeš to mít úplně stejný a s věkem se to lepšit nebude. Takhle, s věkem se nelepší nic, jsem zjistil. Fakt? No. Nebo byste našel něco, co se zlepšuje? No ty poryvy noční, jak jste o nich mluvil, no. Akorát, že na to nepotřebuju aplikaci žádnou, no to přejde. No ale na druhou stranu, co myslíte, že máte za dobrou vlastnost po tatínkovi? Tak určitě smysl pro humor. Jo. No, tak to se nikdy jako nenudíme. No ale co máte vy po něm? Jo, po něm, já myslím jeho. Ne, po něm, co myslíte, že tak máte dobrýho po tatínkovi? Sluch.
No, neslyším. Tak umění, nevím. To... Talent. Tak. Talent, no, tak nechtěla jsem to tak říct, ale... A co myslíte vy? Že si asi ze sebe dokážu udělat srandu. Jo. A že mám ráda trapnost lidskou. Ráda to jako ocením, když je někdo hodně trapnej. Tomu. Táta taky. Proto tak mám úspěch. Tak to je krásný. Tak ono zase na druhou stranu je krásný si ho připomenout. Nebo jeho dobu. A... Samozřejmě. A nezapomeňte na to, že vlastně on ten jeho život mapuje to nejdůležitější, co se v tom století to odehrál. To je pravda. To je pravda. A co vy tak byste, kdybyste si mohli dopřát něco podle svého gusta, tak vy zpíváte, vy se s tím doprovázíte, tak chystáte taky něco? Jako koncerty? No, ne, nebo co by byl takový jako váš koncept umělecký, co byste chtěli udělat třeba? Já teď plánuju album teda. Album? Budu vydávat na podzim snad, pokud jo. To vyjde. Tak nahrávám a... Sama si píšete písničky? Píšu sama, nebo právě se ségrou, a nebo... Tak to je taky rodinný, jaksi tradiční majetek. Ale mě nechtějí. Oni mají doma, já se tím živím. Tak oni dělají moderní texty asi, ne? Tak angličtině, že jo. A v angličtině, no. A já umím rusky dobře, taky bychom mohli expandovat, že jo, taky velký taky můžete trh, zpívat no. Někde na dvoře, nebo tak. Děvčata si udělají svoje, že jo. A anglicky? Zatím anglicky, nevím, ta čeština asi přijde, tak doufám, že budeme spolupracovat. No to je samozřejmě v rámci rodinné tradice trošku problém, protože táta do toho moc mluvit nemůže, když se to dělá v angličtině, tak to zase není rodinný obor, že jo? Vůbec. Tak do hudby může mluvit. No. No. A už slyšel tatínek něco? Jo. Tak my jsme spolu i hrávali, já jsem měl kapelu před 2 lety no, to je pravda. A holky jsem bral jako takovou Kopta Family. Jajákovo okénko se tomu říkalo. Vlastně. No tak to je pravda, protože se pořád mluví, že sebevědomí ano, právě. A asertivně a no, jeřici no, a do... no. Na jednu stranu. No. Ale v Česku pak je oblíbený zaklínadlo pokora. Jo. Všichni pak to vlastně nahrazuje tady to, co říkáte. Tady a nesmělý pak... nemyslím jako zase zakomplexovaný. No to já vím, ale aby tady... Aby si jako nikdo nemyslel, že mám ráda jako takový nějaký ustrašený, jako já mám ráda otevřený lidi, ale prostě ta nesmělost ještě takový nějaký jako takový bombónek. No tak nesmělost, ono se nám to taky posunulo trošku. Ano. Já nevím, dneska třeba jsem zahlídl v novinách, nevím, jestli jste to zahlídla, jak byl ten protest s tím plakátem, s tím nápisem. Takový vulgární výraz tam byl a tam byla nějaká politička od Pirátů, myslím, a ta říkala, že pro ní je to úplně jaksi výraz, který, já nevím, jaký použila definici toho výrazu, ale že vlastně, ale to slovo, kdybych vám řekl, tak možná omdlíte. Jo, ale to je možný, no. Já mám jako víc prostý, takže... jako bývalo sprostý. Aha, už není, už se posunulo. Souvisí se sexem, je to takový poměrně brutální výraz. Já asi už vím. A ona nesla ten a vysvětlovala, že pro ní je to jako úplně... Jo. Takže ona ta nesmělost a tahle oblast se trošku vyvíjí. No, tak se podívejte, co se stalo se sexem, že jo? Co myslíte teď? No, že, co se, s ním? Že asi... se přesunul do gymnastiky, do aerobiku, jako se o tom mluví, že jo? Jo? Jakože jsou v tom soutěže, nebo? Ne, soutěže. Gymnastika, aerobik. Ne, že se o tom mluví, o sexu a máte reklamu. Začalo to kdysi, že jo, reklamou na vložky, to ještě já pamatuju, že to mnou otřáslo. To se lily ty modrý tekutiny, no? No, to by... To jsem si vždycky říkala, že tuhle jedinou reklamu bych nedělala. No to je taková menstruace šlechtičen, jako. Jo, ta modrá, jasně. Ale... To mě nikdy nepotkalo, bohužel. No, ne, ale tak zná dneska ještě. Se mluví su. Pak bylo to, nad čím jsem se vždycky pozastavoval, jak říkali lidi, pracujeme na miminku. To se chtěl zeptat já. Makáme na tom. Makáme na tom. To už byla předzvěst toho. No a dneska máte ty reklamy, jaká byla noc a takový, a dají vám to do pořadu klidně, do prostřed. A vlastně se všichni tváří, že sex není třeba nějak tajit a že to není nic intimního. A používá se výraz sexla bych si. Jo? Sexla bych si. No.
Jo, jakože na těch sociálních sítích třeba místo srdíčka je sex labych. Ne, to, ne, no napíše to, no. Napíše to. Hm, tak to napíše, no, tak já to nepíšu tyhle ty věci. Ne, ale já vám to říkám, jak se to mění, jako rozumíte. No. Tak to je takový smutný, no. No, a teď jako nahota jako taková, že jo, tak to se dělali skandály, že to je v reklamě a na billboardech a dneska se fotěj sami na Instač holky a v pořádku. To jo, no, to jo, to takže se trošku odkrylo. No, takže ta nesmělost nám jako ustupuje. Ustupuje, trochu. No a já to právě v těch povídkách tam jako chci zase připomenout. Ne, to chápu, no, to chápu. No. Tak stejská se vám po věcech, které patřily do oblasti intimnosti a nesmělosti. No, takový jako lidskosti trošku, no. No, ale tak vy sama jako herečka musíte být docela smělá, ne? Jako jo, je to lepší, no. Jak lepší? No tak hodí se to k tomu povolání. No k povolání je to potřeba, no. A samozřejmě vás můžou čekat i intimní scény a to k tomu patří, že jo? Jo. Ale to třeba v této oblasti teda já musím říct, že nemám tolik za sebou, tolik intimních scén, mám asi 2 nebo 3. A tam je to ale úplně jako něco jiného teda při té práci. Já jsem tam nikdy neměla pocit žádného jako nějaké jako chtíče třeba. U toho. No, tak, protože to by tam prostě rušilo v práci. Asi jo, asi mě to rušilo. To by se ani nehodilo. Tak protože to tam je strašně moc lidí, že jo, je to takový jako člověk řeší. No, je to tak je pracovně to zatížený tím no, je prostředí. To vlastně trapný dost. Jako a byste takovej typ? No, nejsem právě. Nejste. To se právě jako nesešlo. A co? Co? Ty koně to bývá někdy komplikovaný? Já se bojím koní. A nejsem, a nesnášíte vodu. A nejsem úplně nejlepší plavec. Zvlášť ve studené vodě v oblečení a se zlatou 2metrovou kanikalinovou, nebo z čeho to je prostě deko. Co jste říkala, kanikalinovou? Kanikalon, nebo tak nějak ten materiál. Jako to je nějaká možná chemikálie, nebo co? Možná jsem úplně mimo obor, teď to nevím. To nevadí, v parukách nevím, ale myslím, že to je kanikalon. Kanikalon, to je něco jako umělýho. No určitě, to nebylo z pravých vlasů. No, no to pravý vlasy takovýhle neexistují. To kdyby někdo měl, tak je zlato vláska, že jo? Jenomže kdyby to někdo měl, tak to schovává pod tím šátkem a jednou na Vánoce třeba to odhalí, že a pak to zase řekne, abys měl čirou radost, tak ale. Jenomže já to tam měla tak jako hned, no. A počkejte, no tak koní se bojíte, nejste tak dobrý plavec, takže jste si říkala takový to jako herečka, musíš plnit tyhle ty úkoly, jo? No já jsem si totiž říkala, že vlastně to bude plnit ten jako účel, že ta paruka měla být taková, že jí to vadí, jí to překáží, ona to tak jako motá do nějakého drdolu, s tím se tak jako pohybuje, vlastně to zavazí, pak se i sama ostříhá. Ale ono to jako vlastně neplnilo ten účel. Ne. Ne, to tam právě. Abyste jezdila na koni tam? Já jsem si učila jezdit na koních předtím asi půl roku, ale učili jsme se jezdit na koních, který nebyli zvyklí na film. Vy jste se učili na koních, který nikdy nefilmovali? Tak. A s těma koňma jste pak přišli na ty filmování. Koně jsme pak přivezli, nebo já ne, teda, ale naštěstí přivezli tam nějaký na to lidi a přivezli je tam a tam byl takovej velký vůz z železných částiček, takový prostě celý jako monstrum kovový. Bylo to krásný, byla to hrozně hezká práce, ale dělalo to brutální randál. Mm-hmm. A ty koně nesnáší jakýkoliv takový jako nepříjemný zvuk. No. Takže my, když jsme začali točit, šli jsme v takovém jako za tím vozem, tak tam moje koně dělala si s vlasama. Já dělala takhle, jsem se čichrala, byla jsem šťastná, že to mám na hlavě a jela jsem takhle na tom koni a on, když ta moje kobylka chudák slyšela ten zvuk toho vozu, tak to vlastně jako vždycky obracela a metala se mnou. A metala a takhle, takhle vlastně jsme to spolu s tou kobylkou nějak natočili, ale bylo to jako těžké. Ne, to je, to je. Strašně rychle mě zaplatili. Takhle, nikdo mě takhle rychle nezaplatil. Rychle, jak to myslíte, že byste jela s lítačkou nebo? No v podstatě jo, opravdu úplně z toho lesa jsem tam hned v lese měla auto a hned jsem rychle jsem byla zpátky v Praze. Tam jsem dlouho chodila po městě a pak jsem někomu zavolala, že už to nebudu nikdy dělat. Tady tohleto. Ne, ono tohle je, jednak je to těžký, když to člověk umí, tahle ta ztráta, i ta globální, to tam hrozí vždycky, ale oni to někdy dovolí hercům, že můžou žvatlat, aha, že oni to pak naposynchronujou. Jo, tak jo. To mě jako já jsem to zažil, kdy já jsem se dřel nějaký text a pak vedle mě kolega český říkal, matla pak líkala, fasa hlavovali za balata. A já tam byl nadřený, jak blbec, a on dělá pasapíla, kabalalala, čapa. A já říkám, co tu děláš, ty idiot? A on říká, se to nebyl schopný naučit. To je super, ale on říkal, já jsem si to s nima vyjednal.
No tak to já jsem se vůbec, já jsem v té době fakt, to bylo možná opravdu poprvé, co jsem jela jako natáčet. A vedle jsem měla tu paní, která si to fakt furt říkala. Jana, jak jsme se objeví vedle šprt, tak je zlé. No. Ten jo, zničí jako, laťku, no. Nasadí laťku, a ještě se tak dívá posměšně někdy. Nebo ona se dívala, že já si to neskouším. Jo, se dívala. No, no, to oni mají. Já šprta poznám já od pohledu. Já jsem neměla co, no. Co si zkoušel? Oni mají takovej posměšnej, jestli pak ses taky drtil no, jako já. No. Za dva dny jsem to stihla. Za dva dny, no, a ještě ráda o tom vypráví, kde měla problém s odstavcem, ale teďko už je to jde dobře. No. To se dostala přes to, no, už je to dobrý, no. Ale, takže takhle, no. No, ale tak na druhou stranu, on si tam člověk nezahraje, on tam prožije jenom to trauma, že jo, tak to nemá cenu to dělat, to nemá s herectvím nic společného. Ne, to nemělo, to nemělo. To fakt byla taková jako, zase žádná zkušenost není, ale tohle trošku byla, no. No to ale, jako obešla byste se bez toho, že jo. Jo, jo. A vy teď zkoušíte něco v Činohráku, ne? V Činohráku jsme zkoušeli v té pandemii vlastně, teďka jako v únoru, v březnu, představení Ošklivec. A bude mít premiéru oficiální v září. No se hodně zkoušelo v období té pandemie. Byly i ty tiché premiéry, ale já jsem k tomu trošku skeptický, že se to lidi budou muset učit víceméně znova. Budou, no. Jako to bylo zvláštní, že vlastně jsme si tam prožili normálně ten proces, ten generálkový týden i s tím, že vlastně, že už to člověk chce tak trošku jako odevzdat, že už ano, jako je že toho už to hodně, že prostě to. A vlastně pak jsme to teda odehráli jednou pro pár lidí z divadla. A to byl divný pocit, no, protože vlastně člověk ví, že se s tím loučí na dlouhou dobu a teď to bude chtít oprašovačku pořádnou. No, no. A já jsem ho furt uklidňovala, vždycky přišel zhroucený, že mluvil s nějakou paní, která prostě zase má jiné informace a tohle. A já jsem dělala jako, tak to bude dobrý, prostě to. Já jsem byla taková jako, že psychická podpora. Ano. A pak se dostalo jednou na mě, že jsem měla něco vyřídit. A to jsem byla tak úplně tragická. Jako mnohem horší než on. A to on je fakt nervák. Jo, a co jste provedla? Jako? To bylo něco vlastně s bankou, jsme řešili nějaký peníze, byla jsem trošku zprosta. Začala jste být trošku zprostá v bance? Jo. Vám zvedli úrok, ne? Já jsem měla ten respirátor a on má zatím člověk pocit takový trošku jako anonymity, no. Trošku taky je trošku mít slyšet, takže se nebojí přidat. Ale tak to je samozřejmě, takhle si stavě domek, to je velký zadání. Jo. A on váš partner to přímo staví i fyzicky? Ne, my na to máme stavební firmu. No to jsem si myslel. Do jistý fáze, pak ještě jako, pak přijde jako na řadu naše nějaká část. Dodělávka. Takže, no. A ta firma je dobrá? Ta firma je super. Super, jo. Už něco stavěla? Už. Už toho postavili hodně. Postavili to celý? Ne. Oni vždycky tam kousek a pak nechají ty lidi, ať si to dodělá. Ne, pak jsou takový ty firmy, jak je lidi hledají. Neslyšel jsi firma Kolkol? A ptají se každýho, protože, a když se zeptáte, proč, řekne, stavili nám barák. No, a pak se zjistí, že třeba stavili jenom dvě stavby a od té doby je všichni hledají. Ne, tak tohle je firma Ekopanely z Pardubic, můžete říkat. No, tak to můžete, jo. To se vám bude hodit i u soudu, že už tady jste o tom mluvila. Nesou moc fajn, teda musím. A ekopanely, to zní zajímavě. No, to byl takový ekodomeček totiž ze slámy. A je to ekodomeček? Jo, já to prej nemám říkat vlastně, že je to ekodomeček ze slámy, protože prej tak úplně není, ale já to takhle říkám, že to ne, zní. Ne, to říkejte klidně, že to ekodomeček je ze slámy. Je to prostě ekodomeček ze slámy. A to je ze slámy? Ne, jako není to úplně ze slámy. No, není to pravda, jo. To je něco jako ekopanely, tak ekodomeček. No, takhle. No. Prostě je to normální domek, ale... Ale ze slámy, tak trošku. Takový ze slámy, ale ekologický v rámci možností, že jo. Tak. No. Je to pasivní dům. Mm-hmm. Hodně prý jsou v tom lidi nemocní. Jo? Jako astmatici nebo? Ne, ona nic netrápí, no jedno je po nich. No. Jo. Pasivní dům, no. Tak to se máme na co těšit, no. My se budeme tak na Vánoce. Vám nic nebude. Těm lidem nic není, najednou je po nich. No. Jo, tak to bude rychlý. Pasivní dům, a ono tam prý je málo vzduchu. A my budeme mít okna normálně. Ale... To jo, okna jsou na koukačku. Ale oni se budou dát i otevřít. Dá, ale proč byste to dělali, když chcete mít pasivní dům, tak nemůžete odvírat okno, to je v tu ráno aktivní průvan. Ne, tak my to ještě přehodnotíme, tu stavbu teďka. Ne, to si nechte takhle, to je dobrý. Nebudete tam dlouho, ale budete tam šťastný. Jo. Nebojte se toho. Ne, tak já jsem o tom čet nějakou studii a ta bude asi prolhaná. Znáte to, jak to určitě, dneska chodí, nemůžete ničemu věřit. No. A...
takhle, já jsem taková, nepostavil nic. No, tak, já jsem taková jako psychická podpora. Já vlastně jenom vždycky, když přijde zhroucenej domů, že něco zase jako je špatně, něco, což je v podstatě jako každý den. Ano. Nějaký takový kolaps. Nejhorší bylo sehnat to stavební povolení. Od té doby už je to vlastně docela Nestavební dobrý. Povolení je obzvlášť náročná zábava. Ale stavební povolení zábava. Bylo fakt zvláštní. To je pro fajnšmekry jako... tak plavkový období a tohle si... No to už je pryč po covidu, to bývalo. Jo, my tady máme nějaký fotky. Já se bojím, co teď ukážete, protože je to nějaká náhodina. To je z vašich nejlepších časů. No to, no to je tak dva roky, no. To je pěkná limonáda, co to, to je? To byla, to je 2020, no, ale bohužel covid trošku jako mi tam na tom bříšku jako něco přidal. Mě taky malinko, no. A, máme no. nejlepší žně teď. No, liposukce. No, ale počkejte, tady podívejte. Jo, no, to jo, no, to bejvávalo. A přitom to vypadá, že jste nějaký zdeprimovaný tady. Tak ono většinou, když jako máte na sobě jenom takovejhle kus prádla, tak se necítíte úplně komfortně. Já dobře. Jo. Já jsem radostný. Já teda doma chodím i jako nikdy ne na ostro, musím říct. Já jako no, mám, ale tak, ta moje intimita je taková... No, máte jako, takový smutný pohled trošku. Tak ty fotografové to většinou tak jako chtějí no, jo, jo. od vás. Ne, tak to jenom, ale tak je vidět, že jako na té figuře pracujete. Jo, to je plastik fantastik, jako co si budeme povídat tady. Jsem... Dneska, teď jsem tady o tom mluvil, je úplně jiná doba. Je. Tady kolega Kopta žasnul, že si kluci ladějí ty holky, vy to ano, můžete potvrdit, ale ne? U nás klienti doopravdy přijdou s manželkama a oni se jet u něj. A jako manželku? Stalo... No, manželku, ale i si jet u něj. Protože i u nás manželka já... si přivede. Já musím říct, že jsem se díval včera, abych měl trošku vás načtení. No. Rešerši no. A viděl jsem tam rozhovor s doktorem nějakým plastickým před 10 lety u vás tady no. A on říkal, že ještě nejde zvětšit penis. Dneska už umím. To jde, jo. No to mě přestalo zajímat. Já se teď věnuju jenom ksichtu, ale já si naopak právě říkám, tak myslíte, že bych tam vůbec měl co? Já nevím, já jsem se na sebe nedávno podíval, tam nevidím chybu. Já když se podívám na vás, tak na všech konferencích se učím. Na všech konferencích se učí, že si vypočítáte zlatý ratio. A já, když se na vás, říká se tomu golden ratio v angličtině, když se podívá na vás, vy ho máte, takže vlastně má, na vás, a to ale... má ještě Angelina Jolie. Že vy jste no, my jsme no, s Angelinou dva. Vy to máte v běhu vlastně. Za 4 týdny rodíme. Vy za 4 týdny, no rodíme, to je silný no, výraz. Jako já budu u porodu, jo. Budete rodíme. U porodu, no to já byl taky, no, s foťákem, jako. O toho porodu. Cože? Jaký to bylo? No já jsem to nechtěl fotit, on mě tam vytáhl ten porodník a je to celý na šikmo to video, já jsem o něj opřenej pořád. Já jsem si říkal, jako, že to dám, já jsem zvyklý z těch operací z toho sálu, jako, že jo, tohle bude jako jiný kafe, to uvidíte. Tam jako, no. jako řeže, natahuje, no. přitahuje. Ne, úplně. Tohle je jiný kafe než jo, plastika. Jo, emocionální no. určitě, no. Já se na to no. strašně těším, děcka. Ne, tak to bude, to bude nádherný, tak není to pro každýho samozřejmě, ale tak já myslím, že vy budete šťastný, když se na to tak chystáte a těšíte. Já se na to chystám už tak a prosím vás, tak počkejte, budeme... no ale teďko počkejte, já tam neznám tuhle tu fázi poporodní, protože je to náhradní matka, že jo? Ano. Čili dojde k předání dítěte, jako ano. nebo co? Ano, předání i hned po porodu přestane kojit, rovnou dostávám dítě na hruď, na své srdce. Já. Dobře, no a vy dostanete dítě, ona... se ztratí ta ano. paní. Ona je pořád náhradní matko, protože ona geneticky jako, že nebude, můžete zavolat. Ona nebude geneticky nikdy, protože geneticky ona ho nosí jako inkubátor. Nicméně je to moje kamarádka. Počkejte. Já ji stále nazývám Janičkou, mým miláčkem a bude to jednou teta a jednou, až se narodí ten můj malej prcek, tak řeknu, tahle teta ti... Tahle máma je tvoje teta, nebo teda tahle no, teta je tvoje máma. Něco v tom smyslu. No, to je na psychiatrii hned, no. Maminka je anonymní. Tahle tetička je tvoje máma. Počkejte, ale no. vy říkáte... Na tom není nic těžkého, teď je 21. století. Kim Kardashian má teď odnosy... Ne, to já o tom ne, to vím, Campbell. to mě Ronaldo, nudí úplně. Ronaldo první já se stydím, že mám děti ještě klasikou, už se dneska nedělá. Kdo to jako prostě dělá? Ne, to no. ne, ale mě tam spíš zajímá ten moment, jako teď vy budete sám s tím miminkem? Ano. Na co budete dělat? No tak budu samozřejmě chodit do práce, mám teda chůvu. Počkejte, viděl jste někdy, co se dělá, když se dítě narodí? No, tak jako mám předporodní kurz a mám poporodní kurz. No poporodní, ale máte kojenecké? Ale tak víte co, jako vyloženě doopravdy neměl jsem teda dítě full no. time, že jo. No. no takže jsem rád, že tam bude ženský element, že jsem si zařídil chůvičku, jo. která bude teda u mě bydlet. Jako chůvičku živou, ne nějaký automat. Ne, tu video, se koukal, on má si hlad. Tu video už mám, že jo. To video už mám, to je do 500 metrů, kdybych náhodou se šel zaplavat do bazénu. To nebudete plavat jako? Ne. Ne, prvních 10 let se neplave. Ale
Budu mít druhý pod očima. Tak počkejte, budeme... no ale teďka počkejte. Já tam neznám tuhle tu fázi poporodní, protože je to náhradní matka, že jo? Ano. Čili dojde k předání dítěte, jako ano, nebo co? Ano, předání i hned po porodu přesně přestane kojit, rovnou dostávám dítě na... Na hruď. Vlastně na hruď, na své srdce. Já. Dobře, no a vy dostanete dítě, ona se ztratí, ta paní. Ona je pořád náhradní matko, protože ona geneticky jako, že nebude, můžete zavolat. Ona nebude geneticky nikdy, protože geneticky ona ho nosí jako inkubátor. Nicméně je to moje kamarádka. Počkejte. Já ji stále nazývám Janičkou, mým miláčkem, a bude to jednou teta a jednou, až se narodí ten můj malej prcek, tak řeknu, tahle teta ti... Tahle máma je tvoje teta, nebo teda tahle teta je tvoje máma. Něco v tom smyslu. No, to je na psychiatrii anonymní. Hned, no. Maminka je anonymní. Tahle tetička je tvoje máma. Hm. Počkejte, ale no, vy říkáte... Na tom není nic těžkého, teď je 21. století. Kim Kardashian má teď odnosy. Ne, to já o tom ne, to vím, to mě, no to vím, to mě Ronaldo, nudí úplně. Ronaldo, první já se stydím, že mám děti ještě klasikou, už se dneska nedělá. Kdo to jako prostě dělá? Ne, to no, ne, ale...